Jediní opravdoví gangstři konečně dorazili na české obrazovky. Mě se to netýká. Já jsem Jugoš. Toto jsou český mafiáni, oni mají víc praxe jako my na Horheroni. Tíhle géniové zločinu se ti dostanou hluboko pod kůži. Zagič, ty vole, taková nula! Vůbec, vole! Historky z podsvětí. Co je, vole? V tak trochu jiném kabátě. Jel si je pozvat na rande. Se to trochu zvrtlo. Dej mu! Prdele! Nekorektní seriál. Co jako, vole? Bodyguardi. V únoru na Prima Plus.